lovit jelena je pro mě obrovský zážitek, dá se říct, na celý život, který člověk nikdy nezapomene. Jelen má svý kouzlo a kdo to nezažil, tak jelen je lov úplně něco jiného, než jít lovit třeba černou zvěř, srnčí zvěř. Jelen prostě je dominantní. Stát nad střelným jelenem je, jak já říkám, mám taková třešnička na dortu. Je to určité vyvrcholení krásného dne. Je to splněný sen.